Nezapomeň dát odběr, like nebo napsat komentář. Tak vážení, máme tady další pokračování. Call of Juarez Gunslinger. Gunslinger? A vole, to úplně jedno. Ale to je úplně šuma. Respawnuli jsme se tady někde. Kde to jsme? To vypadá jak ve vězení. Zajímavý. OK. Jak to, že nemůžu ven? Co to je? Why were you after him? I owe that son of a bitch a bullet for what he had done to me and mine. Pusťte mě odsaď ven. All I got for myself was a goddamn death sentence. Já jsem fakt jako ve vězení. Luckily, it was right around then. Co se tam děje? Billy make his move. Nahoru nemůžu. He shot Jim Bell and a few other guards as he made his getaway. Nevadí, počkáme, až se to tady domydlí. Some lady friend planted a pistol for him in the privy. What the papers didn't say is that Billy helped me escape too. Pro mě přijde zachránit. A pozor, klíče. Hele, hezky. Bereme klíče. Otevíráme dveře, ale nemáme vůbec žádný pušky. Je velký špatný tohleto. OK. Hele, tady je. Jasně, máme nějaký bodíky navíc. Uvidíme, jestli tady náhodou někde něco nebude. Hele, tady to vypadá, že by mohlo docela hořet. Nevadí, dobře. Oj, co to bylo? Aha. Dobrá puška. S tím se bude dost dobře střílet. Ale koukejte mě už pustit, protože já chci vidět nějakou akci. Tak. I saw Billy through the window and he yelled that I should take to the rooftops to make my escape. So I did. Okay. Anybody see Billy? Teď nevím, jestli tohle z toho můžu střelit. Tak, výborně. Teď máme jenom dva náboje, to znamená, že budeme muset přebíjet hned po tom, co někoho sestřelím. A tady se asi už nic neválí. Tady tudy ve... neuteču. Dobře, okej. Okay. Ale je tady něco? Ne, absolutně vůbec nic tady není, dobře. Krucinál! No, tak na tohle si budu muset dávat bacha. Tak. Okej. Okay. Někdo další? Přebít? Tak. Hustý. Dobře, já. Tak. Hele, ale ono mi to vyhazuje vždycky oba dva náboje. Tak to budu muset nejdřív oba dva vystřelit, abych mohl dobíjet, jo. Dobrý. Tady to vezmu nahoru. Aj. Dobrý. Tady se přikrčím. Hele, tady hon se nějaký úkol. Jo, že mám utíct ze střechy, jo. Dobře. I had to jump from roof to roof like a damn alley cat. I followed the planks where I could. Oh, where some of that slippery as hell. Ty krásu, tam jich je. Dobře. Ne, tak první smrt, jo. Lempel má první smrt. Tak to moc dlouho netrvalo, dobře. OK, kam nás to vrátí? Jo, zpátky na tu střechu, to je v pohodě. Tak cajku. Tak, pojď. Tak. Tak, tady vyskočím, OK, tady. Moment, co tady bylo? Aha, žebřík. Berem. Kam tady mám zdrhnout, tady? Aha. Kam dál? So that bastard you were after, what did he do? He did me and my family a grievous harm. But I knew if I was ever gonna find him, okay, I would need to get my ever-loving ass out of there. Oh, to jsem úplně nedomyslel. I tried to be still. Náboje. Všude samý náboje. OK. Paráda. A slepice. Ne, nebudem trefovat slepici. Počkej, tam tady. No, ty. No, to je sice hezký. Že tady na mě mluvíš, ale já nevím, jak odsaď pryč. Hele, dá se tady vyklánět nebo něco takovýho? Zatím jsem takovou funkci nenašel.
Tak pojďte. Vystrčíš tu hlavu. Tak, mám. Okej. Prčic. Pojď sem. Že mám prostě špatnou pušku, že jo? Na tu dálku. To je špatný, to je špatný, to je špatný. Jsem moc daleko. Kam tady mám jít? Počkej, tady někde. Ale tady jsou taky nějaký náboje. Viděl jsem ho tam správně. Se schovám. Tak. Máky za sebou. No, tak to potom jsem vůbec střílet nemusel, protože ten je moc daleko. Nevadí. Okej. Okay. Oj, ne. Tam to vypadalo moc akčně. Já chci ten kvér. Au. Au. Do prčic. Nepovedlo se mi to úplně. Nevadí. Dobře. Tak. To má za sebou. Prčic. Ne. Hele, já bych potřeboval prostě nějakou jinou bambitku. A pozor, už máme. Už máme, už máme. Prčit. Mazej. Tak pojď ty kluku, vystrč tu hlavu. Ty vajď, já do něj střílím. To není možný. Skoro celý zásobník. Dobře, 50 bodů jsem dostal. OK. Přebijem. Ještě furt tam je, nebo už tam není? Ale tam je Halloween jeden za 5 bodů. OK. Oj. No, tak tam bylo docela rušno jako. A já bych to možná i vystřílel. Co myslíte? Lalalala. Ty mě tam překáží ten? Ta plechovka nebo co to je? Nebo nějaký kýbl. Ale dobrý. Už je to tady čistý nebo ještě někdo? Já bych potřeboval ty kvéry dva, že jo? Počkej, takhle, tak. Úplně ideál. Tady pozbíráme všechno, co bude. Teď se můžeme vrátit zpátky. Jo, tady hlance. Dobře. Na koho tady mluvíš? So much lead was whizzing by my head. It was like everyone in Lincoln wanted to put me in the ground. Podíváme se, jestli tady někdo není, že? Tady je. Tak, dobrý. Přeskočíme. Dobrý, cajk. To je jako přebít ty dvě pistole. Fakt jako docela nadlouho. Tak. Dobrý. Tady přeběhnem. Ale, tak, přebijem to. Třeba bych něco na rychlejší nabíjení, protože tohle to je fakt jako na dlouho. Tak, máme. Hele, tam byl někde schovaný, tamhle. Jo, to byl sud. Aha. Tady si pozbíráme taky náboje. Na nějaký další pán na holení. Tady je těch sudů nějak moc. Bych do toho nestřelil omylem. My máme záchytný bod. Hala. Tak, pěkně. Ale další. Tak. Tyhle ty prkna, tady vypadá, že bych mohl vyšplhat jako nahoru. Zkusíme to. Ne, tak takhle ne. Takhle. Ne, tak to nejde. Tak nevím, proč jsou tady takhle žlutě označený. Nevadí. Ale co to je? Co to je? Tak, vodičky máme navíc. No jo, super. Tak jo. F7 karta dál. Horse left. Dobře mi. Sbíráme karty. Super. To znamená, že prolejzat to fakt jako úplně do detailů. Abych našel všechny ty předměty.
No a teďka polezem asi tam nahoru, jak to tak vypadá. Tady je to všechno v cajku, tady je to čistý. Dobře. Tak, vezmeme to tady po žebříku. Tady určitě na mě zase vyskočí nějaký šmejt. A je to, co je? Co je? Co je? Co je? Co je? Děje se tady něco? Čekaj, kam tady jako mám jít dál? Co to je? Ne, tak tady se nedostanu. Jo, tady mám se skočit dolů, jo. Aha. Dobře. OK. Tak, 5 bodů doma. Gone. Tady máme další náboje, super. Do té velké pistole máme taky náboje. Asi jo. Dobře. Tyjo, tady to vypadá, že by... Tady jestli se na mě vysypou, tak to bude docela dost zajímavé. Oh, oh. Střílej! Ty krás. Moment, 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 moment. To je velký špatný tohle. Tak, dobrý. Schovej se. Jsem říkal, že jestli se tady na mě jako sesypou najednou, tak jsem jako skončil. Aha, tady je, tady je jeden. Tak. Vypadni! Běž ode mě. Krásno, tak teď jsem měl pocit, jako, že asi jako po mně. Naštěstí to dobře dopadlo. Hele, hele. Tady je další. Dělej, nabíjej, nabíjej. Spůjte se tak tohodlen z toho. Dělej, dělej, dobíjej, dobíjej, dobíjej. Dobíjej. Anyway. It was me or them, and the only way forward led me straight to perdition. But the cards were dealt, and I had no choice but to play them. Já jsem tak levej na to střílení, že to není ani možný. Ty dobře, než to robí, já potřebuji nějaký perk na, na rychlejší dobíjení. Tak, je tady někdo někde ještě? Schovaný. Dobrý, vypadá to... Vypadá to docela v klidu. OK. Tak, tady nikdo není, žádný překvapení nebude. Oh oh. A pozor. Dělej. Tam jich je jako. To budu muset vyřešit s pomalením času. Tady je. No, tak to mi moc nepomohlo. Mám ho. Mám ho. Okay, kdo tady byl další? Máme někde? Máme nabito, nemáme. Dobře. Nedrž kůj, neboj se, za chvíli jdu na tebe. Hle, tamhle je. Jo, dobře, headshot. Počkej, tady někdo chodí. Někde. Co tady zveš? Takový pocit, že tady na mě někdo vyběhne někde. Jo, tady někdo po mě střílí. Hustý. To jsem docela sundal. To musím pochválit. Jako chápu, že asi moje kvality střílení nedokážete úplně ocenit, ale nevadí. Moment. Tyhle. Zas mám vybito. Já si vemu snad jinou pušku, nebo já nevím. No, došly mi náboje. Mám problém. Takže tady přeběhneme rychle, pozbíráme to, co tady je. Ještě jak se vhod, budu muset vrátit kousek zpátky. Ty tady ty asi u sebe žádný náboje nemají. Já ho netrefím. Já ho prostě netrefím na tu vzdálenost. Není možný. Není možný. Prostě není možný. Absolutně vůbec není možný. Nemám náboje. Nemám náboje. My jsou prostě moc daleko. Já budu muset trošku improvizovat. Prči. Lehni! Ty krás, dělej, dobyto.
Já. To nedám tohle. Dobrý, toho jsem sundal. A mám 4 náboje. Válej si tady někde náboje, tamhle by mohli. Ne, tak tady náboje nebyly. No, Lempl má problém. Lempl má vážný problém. Tak, 3 náboje mám. Není dobrý. Ty, já vůbec nevím, jak tohle z toho jako zahraju. Okej. Okay. Zkusíme vzít tohle. Ale to bude muset být hodně nablízko. No, to říkám. To nedám, že jo. Na tu vzdálenost to nedám. Prčic. Já mám 3 náboje, mám v této pistoli. Takže fakt jako pokusu mám úplně minimálně. Ne? Prostě to je úplně špatně. Počkej. Co to tady bylo? Co tady bylo? Tady mi to dalo nějakou nabídku. Moment. Prčic. Dělej nahoru. Nahoru, vezmem to nahoru. Tam bych možná mohl dostat nějakou trošku jako převahu ze zhora. No, ale to nevypadá moc jako převaha. Ne! Prostě já odsaď je nezastřelím. Ne! Nezastřelím je odsaď. Tam poslední 2 náboje, krucinál. Ne! Nemám náboje. OK, budu to muset udělat jinak. Sice ještě nevím úplně jak, hele, tady hlavně máme ten žebřík. Dám to dolů. Pojď sem. Ale tady by měly být nějaký náboje nebo něco, není tady nic? Ne, absolutně vůbec nic tady není. Já bych se aspoň přiblížil nějakým způsobem. Ne, tady to nepřeskočím, dobře. Tak, tady. Krucinál. Ou. Prdele! Ne? Krucinál! Nedám ho. Dělej! Prčic! Nedám to! Prostě to nedám, ne, tady jich je hrozně moc. Pak jich tady je hrozně moc. Tak, dobrý. Já už máme nějaký náboje. Jo, máme 6 nábojů. No. Prči, kdo se tady do mě trefil? Dobrý, to jsem si dal. Na 3 náboje. Ty dobře do mě pálej. Pojď sem. Nemám náboje, ty šmejde. Já budu muset rychle přeběhnout tady, někam. Nemám náboje prostě, nemám. Nemám náboje. Prčic! Lempl nešetřil nábojema a teď má problém. Hele, tam je bedna. Dělej. Tak. Dělej nabít. Aspoň jsem se dostal k nábojům. Tak pojďte, pánové, pojďte. Jeden po druhém pěkně. A netlačte se. Tak. Dobrý. Ne, ještě to furt není dobrý. Dělej, přebít. Důležitý je, že už mám čím střílet aspoň. Hele, můžeme si dát novou vlastnost. Super, dáme si novou vlastnost. Rychlejší přebíjení.
A nebo kvalita revolveru. Dáme si rychlejší přebíjení, protože s tím mám teďka největší problém. Tak. I pak vás mám. Dobrý. Tak. Hele, náboje berem, všechno berem. No tady to vypadá, že už nikdo není. To mohlo být v pohodě. My si doběhneme jenom. Jestli nemají něco u sebe. Hele, já můžu jít tamhle a můžu jít ještě tamhle. Takže já bych to možná prozkoumal tady. Ne, tak mě to tam nepustilo. Billy didn't kill Bob. Sure he did. He dispatched him right after he shot Deputy Bell. No, sir. Because Bob came right up behind me, angry as hell that Billy had lit out. Hello, Bob. I said, I think you better let me go. And he says, I don't think so, boy. Not with my shotgun. So we stood there in the middle of the street, eyeball to eyeball. No. He intended to kill me, and I knew I had no choice but to defend myself. Adjust your hand position. Ačko, Dčko. Okay. Fokus. Zaměříme a musíme být hodně rychlí. Chvilka napětí. No, myslím si, že tady v tom mám ještě hodně co zlepšovat. Akurát si 37%. No. Fokus 80. OK. Tohle ještě doladím, protože já jsem vystřelil moc brzo. Možná, že by bylo dobrý si pustit nějaký tutoriál na tomhle spolíření. Výborně, druhá epizoda Cowboy. Curly Bill Brocious, Johnny Ringo, led by old man Clanton himself. They must have paid you a pretty penny to take him on Brazone. Not really. But truth be told, I had my own reasons for going after those boys. Pokud si dokoukal až sem, dej palec a mrkni na moje další videa.